Tak je to věcí pražské organizace, aby se rozhodla. Já myslím, že se musí rozhodnout rychle. Volby jsou příští týden a to rozhodnutí nelze v žádném případě odkládat. Znovu opakuji, názor vedení sociální demokracie je jasný. Pan Pocheby sociální demokracii v tuto chvíli nejvíce pomohlo, pokud by z kandidatury do pražského zastupitelstva odstoupil.